Večery jsou již v podzimním období dlouhé a venku vládne chladné počasí. A tak si mnoho z nás domácí posezení zpříjemňuje sklenkou dobrého vína. Objevit nové chutě tohoto oblíbeného nápoje mohli všichni na ochutnávce vín v Petrovicích u Karviné. První listopadovou sobotu se v přísálí místního kulturního centra sešli díky sboru dobrovolných hasičů z Dolních Marklovic všichni fanoušci dobrého vína. Dneska se tady bude konat v kulturním domě v Petrovicích ochutnávka vína, kterou tady organizujeme pro naše příznivce našeho spolku hasičů. Je to již po čtvrté, co tu akci pořádáme. Tentokrát je to tady v tomto kulturním centru. Vždycky jsme to měli předtím v hasičském zbrojnici. A dneska je to právě tady. Pozvání přijali vinaři, jak se patří. Jmenujeme se Blaškovi a přijeli jsme z Jižní Moravy, z Dolních Bojanovic od Hodonína. Blaškovi nejsou v obci rozhodně poprvé. Naopak přijeli s velkým úspěchem již po několikáté. Vypadá to, že tady ve vašem kraji je o ty naše vínka zájem, což máme samozřejmě velkou radost. Letošní ochutnávka zhrnula kompletní nabídku tohoto vinného sklepa a nechyběla ani novinka. Asi 10 druhů vín, od těch suších vín až po ty vínka, které mají nějaký zbytkový cukr. No a máme tady letos i frizandéčko, to je takové bublinkové víno poprvé, tak uvidíme, jak se vám bude líbit tady. Jedná se o kvalitní vína, která nejsou v nabídce běžných obchodů. Všechna ta vína jsou přívlastková, přírodní a takové, kterého si já považuji nejvíc, je asi Riesling Grýnský. Není se tedy čemu divit, že si lidé na místě vína i přímo zakoupili. Někteří lidi, kteří senka přichází už po několikáté, tak si objednávky dělají taky dopředu, takže jsme jim ty vínka už objednané přivezli, no a pro jiné lidi tady máme ještě spoustu volných lahviček, takže když budou chtít, tak není problém si ty vínečka zakoupit v dnešní večer. Přítomní byli také polští kolegové z Godova, se kterými místní pojí přátelské vazby. Tato akce byla navíc spolufinancována z prostředků Evropské unie a to v rámci projektu Synergie, integrace společnosti a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné, konkrétně z operačního programu Interreg 5A Česká republika Polsko 2014-2020 prostřednictvím Evropského fondu pro regionální rozvoj. Také letošní ročník potvrdil, že vinařů je v Petrovicích opravdu hodně a oceňují každou takovouto aktivitu. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.